Připravil jsem si pro vás takový jako historický exkurs do té doby, kdy ještě existovalo něco jako digitální malba, možná jste o tom slyšeli, než přišla umělá inteligence. Ti lidi, kteří tohle dělali, tak to fakt jako dělali rukama. Normálně jako na počítači rukama. A museli znát jako spoustu nějakých prostě takových šílených věcí, takových o světle a o perspektivě a podobně. A bylo to docela jako obskurní obor, takže já vám teďka můžu ukázat, co všechno ti lidi jako museli ovládat, aby vůbec byli jako schopní něco namalovat nebo zvizualizovat těma svýma ručičkama na tom počítači. Takže to berte jako spíš takovou technickou přednášku všech těch možných jako záležitostí. Předtím, než se k tomu ale dostaneme, tak něco málo o mně. Jak jsem říkal, já jsem vždycky rád maloval nějaký vesmírný lodě a takový jako zajímavý věci. No, ale kdo mě potom ve finále při mojich studiích nejvíc ovlivnil, tak byli jako dva lidi. Byl to profesor Zdeněk Beran, který je klasický malíř české školy prostě, a on byl na akademii ateliér klasické malby a vychoval spoustu jako klasických malířů a maloval tady takovým hyperrealistickým stylem, normálně olejem na plátno. A druhý člověk, který mě ovlivnil, tak byla profesorka Veronika Bromová, která naopak na akademii vedla nový média, takže já jsem studoval na obou těch oborech a nějak se to ve mně jako propojilo, že tu malbu jsem začal vlastně těma novýma médiema dávat dohromady digitálně. No a potom samozřejmě nějaký jiný zdroje té inspirace byly takový z té populární kultury, který známe všichni, od Karla Zemana až po hollywoodský záležitosti Kubrick, nebo i herní záležitosti, samozřejmě Half-Life, to je jako velká inspirace dodnes a pořád mám radost z toho, že ten franchise funguje a vyvíjí nové hry a půjde inovativní, to je super. Takže to je, co se týče té populární kultury. Pak jsou tady nějaké jako osobnosti, které už víc zasahovaly do toho výrobního procesu, který možná znáte, možná neznáte, ale pokud se o to budete někdy zajímat, tak si určitě najděte, protože jsou to takový tři zajímavý typy. Myslím, že všichni jsou pořád ještě jako aktivní, už mají nějaké školy nebo už mají nějaké studia a podobné věci, vydali x knížek. Je to známý člověk, který se jmenuje Feng Zhu, který byl vždycky takový matador v tom entertainment designu a doteď má právě školu a on jako zastupuje takovou tu větev, která je fakt jako designerská. Pak je tady Craig Mullins, který je asi nejznámější a nejlepší a jeden z prvních jako digitálních malířů vůbec, který v 90. začal malovat myší, když ještě nebyly tablety, tak on to prostě všechno jako zvládnul myší a je to taková prostě hvězda celého toho oboru a to je zase člověk, který na rozdíl od tady Fenga není ten designer, ale spíš ten malíř, že k tomu přistupuje malířsky. No a pak je tady Scott Robertson, který se proslavil hodně svým zase hodně designerským, technickým přístupem ale jako výukovými videama, který se hodně rozšířily. Tak to jsou takový jako matadoři, takový starý školy všechno. No já jsem pracoval na různých projektech, dělal jsem i nějaký matte paint do filmu, dělal jsem na nějakých hrách, dělal jsem pro nějaký klienty. Není to jako vlastně ve výsledku úplně tak strašně zajímavý, protože ta práce pro ty klienty, jestli to znáte, není zas tak úplně naplňující věc. Možná ne asi pro všechny, ale ve výsledku to není úplně ono. Přece jenom ty personální věci jsou vždycky víc zajímavější pro vás. Ten přístup, vlastně, který mě nejvíc vždycky zajímá, je, když něco dělám, tak si v tom najít nějaký nový způsob, jak to vytvořit, aby mě to trochu bavilo, abych byl schopný tam udělat něco nového. Co se týče té techniky, taky nejenom toho obsahu, který je hodně často daný právě od klienta, ale aspoň najít nějaký zajímavý způsob, jak to zpracovat, jak nově využít nějaký technologie a podobně. Takový velice rychlá ukázka může být, že když jsem si třeba tady dělal takový brainstorming na jeden projekt, kde jsem potřeboval vytvořit nějakou krajinu v noci, tak jsem si velice rychle ve 3D programu vygeneroval spousta různých variant. Vlastně je to něco podobného, jako teďka dělá ta umělá inteligence a pak jsem si jako režisér mohl jako vybírat druhý den, až se mi všechno vyrenderovalo, co by se mi tak líbilo. Místo toho, abych nějak začal to skicovat a teďka nějak využil tu kompozici a tak, což jako není možná nic teďka novátorského, ale v té době mi to přišlo hrozně zajímavý zkoumat různý ty možnosti, jak k tomu přistoupit, nejenom tím klasickým stylem, což by ti tři pánové, co tam byli, vlastně dělali postaru, že by začali tu kompozici, perspektivu a příběh a tak dál. Ale nějakým novým způsobem k tomu dospět mě vždycky jako bavilo nejvíc. Taky to mám vlastně z té školy už
tomu takový přístup, že rád se na tu věc podívám i v tom fyzickém světě, takže ty tisky, které potom dostanou najednou ten digitální obraz do nějaké úplně nové dimenze, i když to je vlastně jenom tisk, tak stejně na to pak jako díváte trošku jinak, tak je velice věc, která mě zajímá dál a dál s tím experimentuju a občas si věci i tisknu. A když se povede něco, tak s tím můžete mít nějaký úspěch, třeba v nějakých časopisech nebo tak, že si toho někdo všim, to je vždycky skvělý. Co se týče toho designerského samotného postupu, tak ten je většinou standardizovaný pořád ještě v tomhle stylu, že první naděláte nějaký skici, klient si potom vybere. Vy to potom třeba vymodelujete na 3D programu, protože už se to stalo jako standardem a vznikl vám nějaký zajímavý výsledek, což tady tenhle jako velice v rychlém sledu ukázaný postup je víceméně pořád ještě standard. Další možný přístup, který Jirka jako baví, je, že v tomhle oboru, že to je nějaký takový hybrid mezi jako vědou, uměním a tím vyprávěním příběhů, filmem a hodně jako fantazie se do toho jako montuje, takže vy můžete o něčem si dělat takový jako kvazi výzkum a potom z toho vydolovat nějakou esenci a vytvořit něco jako úplně novýho vlastně, co obsahuje všechny ty zajímavé věci, které tam jako získáte v průběhu toho výzkumu a nakombinujete to do nějakého zajímavého výsledku. Tohle jsou takové jako ukázky z jednoho procesu designu postavy malý mořský víly v trošku jiným ražení. U toho můžete zaexperimentovat s novýma technologiemi, vytvořit nějaký jiný modely, které vám pak pomůžou. A to všechno dostanete do nějakého finálu, který je jakoby ten výsledek. Ale celý ten proces je vlastně zajímavý tím pádem. Postupem času mě samozřejmě hrozně začalo zajímat pohyb a ten filmový svět vůbec, takže jsem ty ilustrace začal rozhýbávat a hledat nějaké možnosti, jakým způsobem bych mohl ten pohyb tam dostat, ale jako nepřeskočit úplně do toho filmu, protože to už bych byl zase v jiný, úplně jiný jako sféře a musel bych na to jít už tím standardizovaným způsobem, ale jako najít něco právě unikátního, nějaký hybrid těch dvou přístupů bylo vždycky něco, co mě jako fascinovalo, když jste schopni udělat něco, nějaký jako mezičlánek, který je životaschopný sám o sobě a je jako zajímavý. No na to se potom nalepily i nějaké jako technologické věci, které jsem dával dohromady se svýma kamarádama z ČVUT, kteří jsou programátoři. A vlastně jsem zjistil, že pohybovat se na takové té technologické rovině taky není úplně špatný a že mě to vlastně baví a zajímá, protože ten náš obor, stejně jako tady ukazoval kolega přede mnou, ten Fortnite a Unreal Engine, všechno to je založené na technologii. A když je technologie v něčem nová, tak i to dílo vlastně bude nový. Když vznikne VR, tak na to VR můžou vzniknout věci, které předtím nikdy jako neexistují vlastně. Takže myslím si, že to jde v ruku v ruce. A lidi, kteří jsou schopní posouvat i tu technologii, i ten obsah, i vlastně to vyjádření, vždycky dokážou změnit nějak tu hru. A to je přesně to, co vás posouvá dál, že tu hru nehrajete tak, jaký má pravidla, ale že se ji snažíte trošku jako změnit, zatvistnout a dát tam něco nového. Tady velice rychle ukazují právě nějaké ukázky té snahy převíst malbu, kresbu nebo tu energii z té malby a z té kresby do pohybu. A ten cíl byl zjistit, jestli je to koukatelný, jestli tam dokáže člověk vyjádřit emoce stejně jako v tom filmu, což se tady ukázalo, že to jako možný je, kde se přímo vzal tady záběr z filmu Troja, že se jako přemaluje. A nebo tohle je další příklad, že se herec přímo taky přemaluje a ta malba bude něco, co ten herec jako povede nějakým způsobem. Je to takový zemanovský trošku přístup, což mě taky vždycky vlastně bavilo, jak Zeman byl dokázal z těch limitací, co měl, vytěžit úplný maximum a udělat něco unikátního. To je vždycky jako dobrý příklad ten Zeman. No tak to byly tak pár rychlých ukázek toho, čím já jsem se jako zabýval. Kdybyste se chtěli podívat víc, můžete si zajít třeba na tenhle web a prodíš si to. Posléze všechny ten knowledge se dal dohromady společně s mými kolegy a založili jsme studio, který se zabývá nejen těmahle věcma, ale i úplně jinýma věcma. V současnosti děláme pro takový nějaký jako neznámý firmy a zabýváme se vyloženě koncept artem, designem, ilustrací, animací. A taky jako komerčníma věcma, který tady jako neukazuju, protože to není zase tak pěkný. No a ta cesta vlastně, z který jsem se dostal, na který se jako teďka pohybuju, tak je cítím to, že z toho ilustrátora, designéra se stávám tím spíš tím art direktorem, protože musím ty lidi jako řídit a nějakým jako říkat, co mají dělat, musím je jako víc nějakým správným směrem, takže teďka se nacházím v takové pozici, že se jako zase transformuju i pozičně v trošku jiný jakoby obor, což je taky zajímavý.
ve výsledku jsem vlastně generalista. Jestli nevíte, co to v oboru znamená, tak to znamená, že tak jako víte tak zhruba jako všechno, ale ne nic do hloubky, že nejste ten že nemáte tu expertizu vyhraněnou, což vlastně ten concept artist, concept designer je takový, teďka musí být, protože ten obor se šilně vyvíjí i technologicky, s umělou inteligencí ještě víc a člověk musí mít nějakou schopnost se neustále učit a jako posouvat to dál, adaptovat se na nový a nový a nový nástroje, nový přístupy a podobně, což může být docela únavný. A jsou lidi, kteří by chtěli jako malovat a jako tečka, neučit se nic moc nového, ale pokud chcete jako uspět tomhle oboru, pořád ještě to znamená, musíte být schopný se jako adaptovat. Takže ta adaptibilita je jako docela nutná věc. Tady jsem jenom nachystal nějaký velice letní samply různých edukativních materiálů, které jsou jako hrozně dobrý pro lidi, který zajímá ten fundament celý té práce. Tohle je za mě takový jako reprezentativní výběr a hodně věcí, které tam teď budu ukazovat, víceméně jako čerpají i tady z těchto knih a videí. Co se týče kancobratu samotného, a to už se říká, teda dostávám do té praxe, tak je to trošku nevyhraněný, protože za concept art nemá to úplně jasnou definici a jasnou jako formu a za ten concept art se vlastně považuje vizuálně skoro všechno od nějaký takovýhle jako kresby tuškou na papír až po fotorealisticky vypadající scénu z filmu, která už je jako vystřižená z toho finálního produktu vlastně a je to strašně různorodý. Tohle taky vypadá už jako vystřižený ze hry nebo z filmu. A jde taky o to, že ty klienti jsou různý, každý trošku chce něco jiného, některý režisér pak chce jako skicu, aby si to mohl domyslet. A některý je naštvaný, že to nevypadá jak ten finál, protože on tu nemá třeba tu fantazii, tak mu to musíte jako namalovat. Ale jako všechno tohle vlastně je koncept art, když to vypadá úplně jako na opačném spektru. Co je nutné v každém procesu, tak je se nějak jako i s tím klientem, jako hodně kvůli němu taky, vyhranit si nějak ten prostor, kterým si budete pohybovat. A to se nejlíp jako vytvoří tím, že si sednete a nazbíráte nějaké reference. Někdy to oni udělají za vás, ale většinou stejně vy máte třeba už lepší představu o tom, nebo nějakou i lepší představu, než má ten režisér. A musíte si vytvořit nějaký rámec toho, v čem budete pracovat. A to ten sběr referencí jako vám umožní. A díky tomu můžete už vlastně tvořit, aniž byste začali malovat, protože už tohle vás jako začne posouvat někam na té cestě k tomu finálu. Takže sběr referencí, to je takový základ, kterým byste jako měli projít, pokud chcete vytvořit nějaký obrázek, hru nebo cokoliv jako konkrétního ve výsledku. A to samozřejmě, co se týče reference i jako toho samotného stylu, který může být různorodý. No a tady se dostávám právě k těm znalostem, který začnete objevovat, když pak jako začnete konstruovat ty obrazy. Začnete se tím zabývat a chcete, aby to bylo co nejlepší. A teďka existuje samozřejmě plejáda lidí, kteří to před váma dělali taky, takže oni mají hrozný rozumy a knihy a teďka jako vám raději, jak to mělo být. A vy si z toho musíte vygenerovat nějaký váš samotný jako postup, na který není odpověď ABC, takhle se to bude dělat, ale každý má trošku jiný. Takže to je taková ta kuchyně, kterou si každý prochází a tohle je jenom takový jako vhled do toho, co všechno v té kuchyni můžete najít a co všechno se tam, co můžete použít a nemusíte. Samozřejmě je to zase jenom takový jako výběr, ale vždycky, co se všechno řeší v těch základech konstruování obrazu a malby, tak je něco, čemu se říká fundamentals a jsou to ty základní věci, které byste měli jako ovládat, abyste byli schopni to i jako vnímat. I jistý umělý inteligence vlastně, když co ona vám vyrobí, tak má to na to nějaký cit, který třeba neumíte ani popsat, proč se vám ten obrázek líbí, ale jako funguje. A nebo můžete na to mít i ten vybudovaný cit, že jste si tím prošli a víte a dokážete dokonce říct, jako proč je ten obraz lepší než některý jiný. Což je docela jako cenná schopnost. Co je hrozně důležitý na tom, když konstruujete nějaký obraz, tak je vždycky světlo. Světlo je takový základní věc, na kterou narazíte skoro jako pokaždý v těchto konceptartistických rovinách, protože to jsou většinou obrázky, které něco jako vizualizují, něco z filmu nebo ze hry. Co je to světlo, to má cenu rozebírat, je to prostě vnění, jsou to nějaké částice. Ve výsledku je to docela jedno. Co je pro vás důležité, tak je spíš, že to je nějaký nástroj, kterým vy jako ten obrázek můžete dostat do
nějaký nálady a můžete s tím vyprávět ten příběh, který potřebujete. Protože většinou ty koncept artové věci jsou nějaké narrativní věci. Jsou to návrhy pro nějaké média, které pracují s časem a musí tam odvyprávět a odkomunikovat nějakou buď emoci, nebo nějaký jako příběh, nebo něco, co toho diváka jako informuje o tom, co bude dál. A tady je velice jednoduše řečeno, že to světlo právě se dá používat kreativně tímhle způsobem. Je to něco, čím můžete naprosto maximálně ovlivnit ten výsledek, aniž by se vlastně změnil ten content, což je tady jako pěkně vidět. Tím, jak je to světlo vždycky po každý jiný, tak je to úplně jiná atmosféra, úplně jiná emoce. Stejně jako tady vlastně, a to jsou jenom černobílé obrázky, a přitom každý z nich, každý ten frame vyjadřuje docela úplně jiný stav té postavy, což je úžasný, jakým světlem vlastně můžete docílit maximálního efektu. Já to teda nebudu rozebírat úplně dopodrobná, mám toho tam jako hodně. Každopádně, když jenom si odmyslíte barvu a fakt to necháte jenom na tom světle, tak můžete tak vytvořit atmosféru naprosto odlišnou vlastně, aniž by se vám měnil ten obsah. Samozřejmě, jakmile se začnete zabývat nějakým modelováním těch vašich maleb, tak to je další hrozně, je to další disciplína, kterou si pak jako člověk prochází, že se učí skrz to světlo modelovat formy, které mají ve výsledku takovouhle nějakou jako konstrukci. Tady třeba vidíte mimochodem od Scotta Robertsona, kterýho jsem vám předtím ukazoval, jak on hrozně jako až vědecky, šíleně přistupuje k nějakému svému designerskému konstruování těch tvarů, který tam dává dohromady přes nějaký fixy nebo přes nějaký úhel. Takže on samozřejmě se to naučil ještě přes Photoshopem a před digitálním zpracováním obrazu. A ten knowledge, jako ta zkušenost už tam byla na téhle jako šílený trošku úrovni pro mě. Ale ukazuje to dobře na to, že člověk si tím musel projít, aby jako nějakým způsobem dokázal nasát tu intuici a byl pak schopný ty formy intuitivně vlastně dávat dohromady, aniž by tam řešil nějaký takovýhle kódy, co on tady má. To už mi přijde trošku přehnaný, ale jako fascinující to je, že ti lidi vážně museli si jako tímhle projít, aby byli jako nejlepší. Další věc, kterou samozřejmě hrozně ty formy ovlivňují, tak je samotný materiál. Potom by se tady dali dělat jako x přednášek o tom, jak ten materiál vlastně se chová, jak ty 3D engine to zpracovávají. To, co jsem říkal, není důležitý, vlastně není žádná správná cesta, je tady hodně moc jako správných různých strategií a vy si z toho musíte vybrat tu, která vám jako nejvíc sedí. A vybudovat si nějakou tu intuici, to je asi nejlepší, než se spolíhat na nějaké jako metry a na nějaké záležitosti světelné, protože ve výsledku to můžete zhodnotit spíš jako tou intuici a je to i rychlejší. Každopádně ten základní moment, na který se vždycky všichni odkazují, je, že samozřejmě každá kresba, každý design má nějakou strukturu pod tím, kterou si máte jako vybavovat a představovat, neustále mít na paměti, zjednodušit si to do nějakých tvarů, který pak můžete tím světlem hezky jako vymodelovat. Já to tady budu prokládat takovýma zajímavýma a pěknýma citátama právě od malířů, který mi přijdou jako objevný, nebo trošku jako vám otevřou jako vždycky oči, když někdo jednoduše a velice rychle jako dá dohromady tu myšlenku do jedné věty. A to právě třeba jenom to uvědomění, že když něco malujete, tak musíte pořád přemýšlet nad tím, že malujete to světlo, že nemalujete ten objekt, který má nějakou konstrukci, ale vy vlastně máte jenom to odražené světlo na tom objektu. To znamená, že ty věci, které skoro jako nejdou vidět v tom stínu, tak tam vlastně ani moc ve výsledku jako nemusí být a nemusíte se na to tak zaměřovat. A to jsou takový jako rady, které je jednoduše, ale jako jsou docela pomocný. Zní to velice jednoduše, ale může to být dost komplexní, když se v tom začnete jako vrtat. Je jako hrozně moc fenoménů, který to světlo obsahuje. Samozřejmě to světlo si to jako takhle nevybralo, že bude dělat tohle a tohle a tohle, ale ty artisti a umělci začali jako rozdělovat určitý světelné jevy a dávat je prostě do rámečku, aby si takhle pomohli, když něco malujou a zjistili, proč jim to jako nefunguje, v čem by mohl být problém, tak si jako řeknou, aha, tak mohl by to být třeba tím, že mi jako neprosvítá světlo skrz prsty, nemám tam tu červenou, jo, a tímhle způsobem si vlastně jako celou historii umění pomáhají a snaží se tak jako být jako chytřejší a chytřejší v tom, aby ty obrazy byly lepší a lepší. Tady jenom velice rychlej praktická ukázka toho,
jak můžete konstruovat objekt pomocí světla. Takže začnete siluetou, potom následuje většinou něco jako je přímý světlo, který vrhá stíny. Stíny potom jsou rozmazané tím víc, čím se jako vzdalují od toho objektu, což je tady vysvětlený, čím to jako je. Tímhle způsobem pokračujete dál a začnete řešit, že to světlo se samozřejmě odráží jako vlny a, od těch všech objektů a tímhle způsobem jako se rozlívá po té scéně. Tady zase jenom je rozdělená ukázka toho, jak se nasvětlují třeba jako portréty. Je to takový známý případ jako třech světelných zdrojů. Samozřejmě fotografové o tom vědějí jako nejvíc, protože jsou schopní s tím pracovat a pracují s tím dělovině. Jakmile jste se dostali sem, tak můžete to jako začít fakt řešit i jako vědecky, stejně jak to dělal ten Scott. A to tak, že si uvědomíte, že tady ty objekty teďka, aby vypadaly realističtěji, aby vypadaly přirozenějíc, tak obsahují určitý světelný jevy. Je to něco, čemu se říká ambidokůžen, což možná znáte, jestli jste někdy dělali nějaké 3D věci. Je to víceméně to, že jako v těch úzkých prostorech se vlastně udržuje tma a nedosahává tam světlo. Potom, co se řeší jako velká věc, je samozřejmě odražené světlo, které je úplně všude. Zase ze 3D grafiky velice jednoduchý příklad tady tohohle boxu, který asi taky znáte. A všechny tyhle záležitosti postupně ovlivňují ten obrázek tak, že jako vypadá víc a víc uvěřitelnic. Tohle je jednoduchý příklad toho, jak to světlo se vlastně chová, když tam máte nějaký barevný zdroj, tak ten, když ho nasvítíte, tak se vlastně samotný stává takovým zdrojem světla. Záleží na té intenzitě a dokáže se docela i takhle jako hodně projevit. To je velice samozřejmě jednoduchý a na těch jednoduchých formách to je možná i docela pochopitelný. Ale samozřejmě, jakmile přijdete na nějaký komplexnější objekt, tak už to přestává občas fungovat ten váš jako nabitý knowledge. A právě tam nastupuje ta intuice, spíš, že to jako začínete intuitivně chápat, že tam něco není v pořádku a můžete si jako říct z té zkušenosti, tak možná by to mohlo být to, že tam právě nemám to odražené světlo, ale už intuitivně víte, že by to mohlo být ono. Když to ten klient nebo člověk, který to jako nezná a není v tom moc zdatnej, tak jsem si všiml, že on jako ví a cítí, stejně jako vy, že tam něco není v pořádku, že to není pěkný, že tam něco špatně, ale jako neví, co to je a neví, jak to spravit. Ale vy, jak si to vybudujete, ten knowledge, tak vy jako víte, aha, já už vím, tam prostě chybí ten ambient occlusion, nebo tam není tohle, nebo ta kompozice je špatná, nebo to nemá tak jako ten design vlastně není tak silný. A to je hrozně cenná věc, protože vy pak můžete prakticky udělat, vyřešit ten problém, což ten klient jako chápe, že tam nějaký problém je, ale jako neví, co to je za problém. A to je možná ten rozdíl mezi tím, proč vy jste ten expert a vy to máte jako zmáknutý a naučený a už máte tu intuici, ale ten člověk, který vám to zadává, nebo někdo jiný, tak ten vlastně ví taky, že to je špatně, ale neví proč, neví, jak to spravit, neví, kde je ten problém. Já zde nebudu moc zdržovat s těma konkrétníma věcma. Tohle je něco o materiálech, který samozřejmě který se většinou v počítačové grafice rozdělují na dva typy, a to je konduktor a dielektrik, což je jakože materiály, které vodí, co jsou jako kovy ve výsledku, a materiály, které nejsou vodivý. To jsou takové dvě hlavní skupiny, s kterými se budete setkávat. A jde o to, že ty reflexe, které vlastně oni na sobě mají, to, jak ten materiál, jak na to světlo působí, tak se jako chovají trošku rozdílně. Říkám, nemá smysl teďka jako rozebírat, ale jsou to takové věci, na které jako postupně narážíte, jakmile se fakt snažíte udělat si tu intuici, což je docela jako zajímavý. Pak si jako čtete nějaké knížky, třeba co jsem vám tam předtím ukázal, zjistíte, že před těma 100 lety, co to napsali lidi, tak najednou tam mají jako chybu, že to vlastně není tak, jak jste si mysleli, že on tady si myslel, že tam, kde, když takhle namalujete kouli, takže tady bude nejsvětlejší bod vlastně, a že to je jako reflexe podobná jak nějaký chromový kouli, pak zjistíte, že to vlastně tak není, že už lidi zjistili, že to je jako trošku jinak. Když to pak převedete do praxe, tak zjistíte, že to zjednodušení může být třeba v tom stylu, že si právě ten objekt, který vypadá hrozně složitě a hrozně komplikovaně na malování, můžete rozdělit do nějakých určitých kroků, který jako každý z nich zvládnete na nějaký úrovni a to ve výsledku vám dá nějaký jako dobrý výsledek. Tohle je takový jednoduchý příklad, vlastně, který by vás vlastně taky napadnul, že si první uděláte nějakou skresbu, potom si uděláte stíny a pak si uděláte světla.
což zní to jednoduše, každý, možná by na to někdo došel, ale jako těch postupů je víc a vlastně ve výsledku, jakmile děláte digitální malbu, tak zjistíte, že to je právě přesně to, co děláte a jako obsahuje to ten proces jako vlastně až úplně do konce. Ale samozřejmě je to jenom jeden proces. Po tom světle, jakmile budete něco řešit, tak si většinou narazíte na tu barvu a zjistíte, že když umíte malovat jako černobíle, tak najednou barva je problém. Takže jsem tady udělal přímo i takový trošku exkurs do barvy samotný. Barva je docela jako složitá věc, když se s tím pak setkáte. Ten černobílý obrázek je mnohem intuitivnější a mnohem jako snažší na tu konstrukci. Takhle vypadá černobílý obrázek, jsou to jenom ty tóny, na kterých je vlastně ten obraz vybudovaný a to je ta stěžejní věc, na co se jako díváte na každém obraze. Ty barvy sami po sobě, kdybyste vypnuli ty tóny, nebo values, jak se říká v angličtině, tak jsou víceméně takováhle informace plus minus, která je jako nic moc jako neříkající. To až v kombinaci právě s těma tónama nebo s těma základníma odstínama stane jako to kouzlo a získáte nějakou jako iluzi toho obrazu. To je jako dobrý si uvědomit, že pokud vám jako nefungují, pokud vyděláte něco s barvou a pořád vám to nejde a nějak to jako nefunguje, tak většinou problém je tady, že ty základní tóny, ten černobílá verze toho vašeho obrazu jako nefunguje úplně tak dobře. To znamená, že ani ta barva vlastně nebude fungovat, tou barvou to jako nezachráníte. To je většinou takový hlavní poučka, co se týče barev, že tady to uvědomění je jako dobrá věc. Vlastně taková analogie toho, co ty barvy vlastně v tom digitálním obraze jsou, tak já bych řekl, že to je něco jako ta poleva na tom donutu. Ten donut musí už být jako dobrý, upečený a ty barvy jsou fakt jenom taková poleva, řekněme. Což potom si můžete všimnout na některých obrazech, který to jako demonstrují v tom, že barvy můžou být docela divoký, ale ten obraz může být docela jako normálně vnímatelný. Takže ta svoboda těch barev je vlastně docela dost velká, pokud tam máte ty základní odstíny funkční. Samozřejmě barvy jsou hrozně důležitý taky pro emocionální výraz toho obrazu, to je asi nám každému jasný. Filmy mají svoji barevnou tonalitu, je to jako hodně precizně konstruovaná věc v filmovém a v herním biznise. Vyjadřuje to emoce velice, na to by asi taky došel každý, to není nic novýho. Taky se tím ten příběh dokáže dobře odlišit. Jak tady vidíte, Matrix je víceméně jako zeleně podstínovaný, realita je modrá s nějakýma červenýma tónama, což vyjadřuje toho nepřítele. To všechno je nějaký jako vlastně design, který je záměrný a který vy jako divák nevnímáte, to, že je dobře, to je něco jako hudba ve filmu, kterou byste neměli vnímat a tím pádem je dobrá, tak tohle taky moc jako nad tím nepřemýšlíte, ale jako funguje to a intuitivně jste se dokážete v tom příběhu líp orientovat a dostat tu emoci z toho výtvarného díla. Mohli byste řešit taky detaily vědecký, co to je barva, jak vzniká, jak to, co to má společnost se světlem a podobně. A ve výsledku je to jako dobrý si o tom něco přečíst nebo nějak si to jako uvědomit, někomu to může pomoct, ale ve výsledku to není zase tak úplně důležitý. Co je zase důležitý podle mě, si nějak tu intuici vybudovat. Existují různé jako systémy a různé názory různých lidí, kteří mají své různé jako strategie, jak tu barevnost tam dostat, vybrat na nějakým komplementárním barevným kole. S tím se jako potkáte, někdo to fakt jako používá, někdo to zase bere spíš tak, jako, že to nějak cítí. Neexistuje žádná správná cesta. Samozřejmě, když jste na projektu, kde tam už tohle mají stanovený, tak se tím řídit můžete, to je určitě dobrá věc. Tady ukazuju, jako co všechno se v těch chytrých knihách a od těch chytrých lidí dozvíte. A ono to jako pravda je, že když ty obrazy si potom analyzujete, že tam nějaká barevná harmonie existuje. Třeba jako v tomhle stylu, jak tady ukazuju na těch kolech. Samozřejmě otázka je, do jaké míry je to tak jako vydedukovaný tady z nějakých kol nebo z nějaké intuice a až ex post se jako přišlo na to, že aha, tak budeme jako v tomhle spektru. To myslím, že může být tak i tak. Tady mám něco o šedé barvě, to není úplně důležitý, že šedá barva vlastně není barva, ale hodí se ke všemu. Což je taky dobrý si uvědomit vlastně hodně často, například když malujete něco, co má vypadat jako realisticky, tak člověk má tendenci jako větší přebarvovat a přesvětlovat, protože tam chcete dostat něco pěkného, něco barevného, ale vlastně když si potom začnete uvědomovat, jaká je ta realita, tak ta může být docela dost jiná.
A to třeba v takovém uvědomění, že ty většina vlastně věcí kolem nás, většina fotek a přírodních scenérií, tak jsou hodně dosaturovaný, jsou hodně vlastně šedivý. Takže člověk má tendenci jako všechno přebarvovat, pak to vypadá přebarveně, není to tak pěkný, ale ten svět kolem nás je víceméně jako položený spíš do těch šedých tónů, takže já můžu to jakoby, já to můžu držet v těch šedých tónech, a když budu potřebovat akcent, nějaký kontrast, tak to tam jako dostanu. Což je jednodušší, než když se pak snažím jako ty přebarvené obrazy nějak jako spravovat. To je jenom takové jako uvědomění, taky, který není špatný a na který jako narazíte. Tohle je třeba můj oblíbený ilustrátor americký, který vydal jako x knih, a on je hrozně kreativní v tom právě, jak si ty svoje barevné spektra takhle jako zajímavě vystřihuje z nějakých papírů a na tom jeho kole, on teda nedělá digitálně, ale dělá olejem, nicméně ty jeho věci jsou víceméně jako konceptartistické ilustrace. Ale co je jako zajímavé, že on tady jako vytváří nějaký jako dokonce takovýhle zajímavý nějaký vystřihovánky, teď si to jako pokládá na ty svoje barevné spektra a z toho on vždycky jako čerpá tu barevnou variabilitu nějakého jako obrazu, což mi přijde úplně nějaký takový bizarní, ale evidentně mu to funguje. To je zase ukázka toho, že každý může mít úplně jako jiný přístup a jako může to být funkční. No, tady mám něco o míchání barev, tak to je docela jako taky zajímavá věc, na kterou člověk narazí. Vlastně jakmile začnete analyzovat to, na co se díváte a co vnímáte nějak, takže to musíte zrekonstruovat v tom obraze, ať je digitální nebo analogový, tak narazíte na hodně jako paradoxu a říkáte si, to je zajímavé, to mě někdy napadlo. Jakože některé věci jsou intuitivní, co z té školky ještě jako pochopíte. Třeba to, že když posvítíte modré světlo na červenou kouli, tak vznikne možná asi něco jako fialová. A jako v tom Photoshopu, když třeba používáte, tak jako víte, že se máte asi pohnout tady z té červený víc k té modrý. Takže jako mezi tím je ta fialová, takže to bude fialový. To je jako tak nějak intuitivní a ten Photoshop vám v tom tady ještě jako pomůže, což je jako pěkný. Jenomže když máte třeba zelenou kouli a chcete na ní svítit červeným světlem, tak jako úplně... Myslím, ne každý dokáže si říct, jako co tam teda bude za tu barvu, když to je nasvícení červeně a je to zelená koule. Jako vlastně kam to mám teďka posunout? Jako když to posunu sem, tak je to žlutý, a když to posunu sem, tak je to modrý. Co to jako má být za barvu, jo? A správná odpověď je to černý. Což je nějaký samozřejmě extrém, který nemalujete asi každý den, ale je dobrý jako o tom vědět a je dobrý si to nějak jako prozkoumat taky jako samo o sobě, protože to zase tu intuici to nějak jako zesílí. Samozřejmě většina světla, kterým se budete zabývat, tak jsou spíš nějaké jako přirozenější světelné zdroje, jako je třeba slunce nebo nějaké jako žárovky, které se pohybují v tomhle spektru jako barevným. S tím se pak dá jako pracovat. Většina vlastně obrazů, na který my jsme zvyklí se dívat, i fotek, tak se pohybuje v takové kompozici, že máte buď teplý světlo na tom objektu a studený stíny, nebo naopak. To je taková jednoduchá poučka, že když chcete něco namalovat, ať to vypadá jako přirozeně a nechce se vám úplně experimentovat tam s červenou, zeleným světlem, objektem, tak udělejte teplý světla a studený stíny, nebo naopak. A je to jakože safe, prostě ground, že byste to nemělo úplně zkazit. Tady nějaký chytrý citát od Delcroa, samozřejmě, že žádná barva není jako škaredá, ale všechny barvy jsou krásné, ze všech se dá jako namalovat krásný obraz. Záleží na tom kontextu, to je taky dobrý si uvědomit, že vlastně každá barva může fungovat, záleží na těch okolních barvách, to je prostě důležitý. Když to řešíte techničtě jako malíři, tak zjistíte, ne, že záleží na každý barvě, ale na té teplotě těch barev, že ty teploty musí být jako sladěný. A když máte něco, čemu tady říká Richard Schmidt, malíř americký, muddy colors, což jsou nějaký jako bahnitý podstíny ošklivý, tak je to většinou kvůli tomu, že právě tady nemáte úplně sladěnou tu teplotu těch barev na té malbě. No a od Craiga Mullinse, který tam byl jeden z těch tří jako matadorů, který jsem ukazoval, tak jsem jako čet od něho hodně věcí, co kdy nějak on jako o té malbě se zmiňoval. On měl vždycky hrozně dobrý světlo a hrozně dobrý vlastně zvládnutí jako skoro všeho v digitální malbě. Když jako se sumírují všechny ty jeho moudra, tak je to největší moudro, který on jako kdy řekl, bylo, že ty stíny, co jste jako namalovali, jsou moc světlý. Což docela jako jsem zjistil, že je pravda, že když člověk není úplně zkušený a jako maluje, tak se snaží samozřejmě zaplnit. To je takový ten strach z toho prázdna, že se snaží zaplnit a informace dát všude i do těch stínů a jak to tam promalovat.
a ono to vlastně není třeba a škodí to té věci výsledku a ty stěny jsou pak jako vlastně moc světlý, že ta expozice vlastně není správná a tak to je jako velice dobrá rada. To mě právě na tom vždycky fascinovalo, že jako kolik různých zajímavých pouček, jak ti malíři se snaží jakoby ten svět vizuálních věmů rozdělit do určitých šuplíků a každý z nich něco vyjadřuje a dá se nějak použít. Samozřejmě ten svět není rozdělený, tady reálný náš svět, to je všechno světlo, ale není rozdělený do nějakých segmentů, ale jak se ti konstruktéři toho obrazu, ať digitálního nebo analogového, vždycky našli nějaké jako poučky, nějaké jako zajímavé poučky na základě sledování světa. To, že vám prostě modrá věci ve vzdušní perspektivě vám modrají do dálky. To, že když vám je prosvítá skrz kůže, tak máte jako červenou, intenzivní červenou. To, že pointillisti zjistili, že když takhle rozložíte, samozřejmě na základě fotografie, rozložíte barevní tóny do teček a tady vedle sebe, tak to má vlastně větší efekt z nějakého důvodu a teď se jako řešilo proč a jak se to dá použít. A hrozně mě baví, že vlastně v tom concept artu, jak je na jednu stranu vlastně založený na realitě, není to nějaká abstrakce, ale na druhou stranu je to jako fantazijní vlastně věc, tak si tam ti malíři často jako hrajou, aplikují všechny tady ty možné poučky, které jsou nazbírané z celé historie. Což je jako vždycky zajímavý, že je to takový toolset, který ti lidi jako používají vědomě a pak ti diváci jako nevědějí vůbec, jako cítějí, že to je nějak tak nebo onak, ale i když to vidějí před sebou, vidějí to na vlastní oči, vidějí tam tohle, tak jako neřeknou, proč je to krásný třeba, ale jako cítí to tam. To mě jako docela fascinuje. Samozřejmě tohle všechno je moc pěkný, ale vykonstruovat nějakou scénu ještě k tomu fantazijní ze všech tady těch jako pouček třeba nebo nějaké strategie a intuice, tak je stejně strašně složitý. To, že tady máte prostě neexistující scénu a je tady světlo, který jde zhora, pak jde tady z boku a ze zdola a všechno to nějak nasvětluje krk dinosaura, to je prostě přece jen strašně jako složitá záležitost to nějak jako dát dohromady na té 2D ploše. Takže co je nejlepší praxe ve výsledku, tak jako si udělat nějaký reference. Což tady zase Grny jako skvělý ilustrátor o tom moc dobře ví. Takže zase fascinující záležitost, že on si takhle dokáže vlastně všechno vymodelovat. Z hlíny, namalovat si to, udělat si normální maketu a podle toho on maluje. Což je taky vlastně takový paradoxní, že místo toho, jak kdyby dělal jako ještě tu složitější část, že místo toho, aby udělal obraz, tak si jako udělá ještě model. A podle toho dělá ten obraz. A přijde vám, když ten model to je jako víc jak ten obraz, tak jakože nedělá to nějak jako naopak, ale má jako pravdu, protože on tímhle, že si udělá jenom takovýhle velice jednoduchý model, tak ten výsledek potom je mnohem víc založený na tý jako pravdě, který na tom modelu jsou. A je to jako velká pomoc, takže jsou lidi, nevím, kde se to v nich vzalo, který si nějak jako hrozně cenějí toho, že umějí něco jako z paměti namalovat, jako bez žádný předlohy. Jakože nějak jako from scratch, vůbec nevím, proč to tak někdo jako má, ale a pak si jako připadá, že no, to bylo z paměti, takže to je lepší, než když bych to měl podle modelu. To já vůbec jako nerozumím tomu a samozřejmě lidi z oboru to už vůbec neřeší, oni to musí odevzdat, oni to musí nějak dát dohromady, jakýmkoliv způsobem to jde. Takže tohle je jako dobrá praxe. Na základě toho samozřejmě se rozvinulo 3Dčko, který se hodně zpřístupnilo, potom po roce 2000 se jako zlevnilo a zpřístupnilo, takže to všichni začali masivně používat, stejně jako nějaké fotoreference a podobně v concept artu. Tohle jsou nějaké příklady z historie taky, kdy prostě ilustrátoři, jakmile fotografie přišla na scénu, tak jako hned toho začali využívat. Tady vám jako ukážu jen tak pro zajímavost, jaký teda ty různé konstrukce obrazu vlastně existují. Některý z nich jsou malíři, kteří dokážou malovat prostě a la prima, jako ten prostřední, co tam byl, z těch třech pánů, tak ten je jako pověstný tím, že si prostě udělá nějakou podmalbu, která vypadá jako chaos. A on tam teď jako začne něco hledat, což tady bohužel nemám, to mě mrzí. Začne tam něco hledat v tom chaosu. A najdou tam něco tak jako, něco jako maluje a teďka něco maluje dole a nemá to hlavu a patu, nemá to žádnou skicu, nemá to nic. A za půl hodiny zjistíte, že tam je normálně z toho jako vymodeloval, se normálně z toho vynořila postava s nějakou kompozicí, co střílí lukem. A jste z toho úplně jako vedle, že co to má znamenat. Jo? Protože ti ostatní lidi vám říkají tady ty chytrý věci, že
První si udělej prostě skicu a to, a pak to vybarvi, a pak jako jedi dál. Což, ale tě jsem jenom chtěl říct, že je fascinující, že někdo už je jako tak daleko, nebo má takový jako zvláštní přístup. A ono to pak je vidět na těch obrazech, že sakra jako vypadají úplně trošku jinak, jako zajímavějíc. Tak bohužel tady ten příklad tam nemám. Mám tady spíš takový ty příklady pro ty běžní smrtelníky, kdyby jako fakt chtěli k něčemu dobrému dospět a úplně u toho nebrečet. Takže jeden dobrý příklad třeba přístup je si to fakt jako rozdělit na nějaký fáze. První fázi si vyřešíte vždycky jednu tu vrstvu toho finálního obrazu. Může to být právě přesně tady něco jako kompozice, která se fakt skládá jenom z těch ploch. Jsou to prostě siluety, které si jako odladíte, a jakmile vám tohle dává smysl, tak jdete dál. Místo toho, abyste si tady jako začátečníci vždycky začnete tady dělat nějaký kámen a potom jako už vás to nebaví, tak jdete sem a tak si v tom trošku jako ztratíte. Takže je dobrý si to jako rozdělit na nějaké etapy, pokud vám jde o takový výsledek. Jakmile se vám podaří tady dostat nějakou modelaci, můžete se překlopit na barvu a ten výsledek může být jako pěkný. Tohle je právě styl, který zrovna tady tento výtvarník jako používá často. Taky tady je zrovna vidět, že si jako podle nějaké reference skoro jako přímo skopíroval, což taky není zakázaný. Takhle třeba vypadají věci z Pána prstenů, které se ještě dělali v kvaši. A je docela zajímavý, že ty věci, které se dělají digitálně, tak víceméně jako vypadají docela stejně, že člověk by řekl, že to jako může být klidně malovaný na Photoshopu. To je jenom důkaz toho, že vlastně ta technologie to tak zas úplně nezměnila, jo? Co se týče toho concept artu, co bylo předtím, co bylo potom. Možná se to zrychlilo, možná se to nějak trošku ztransformovalo technologicky, ale ten výsledek je víceméně stejný, což je docela jako pěkný. Taky si vyřešíte první ty tvary, pak je tady nějaký obskurní krok, kdy si to tady výtvarník namaluje nějakýma jako šílenýma takovýma cirkusovýma barvama, aby je potom přetáhnul těma finálníma barvama. A jde mu o to, že tady ta vibrance, která se ukrývá v těch šílených tónech, se tam jako trošku v těch mezerách, který on tady nevyplní sem a tam projeví v tom finále, dostane se tam nějaká komplementární varianta těch barev, které jsou pod těma reálnýma barvama, a dostane to takovou jako zvláštní šťávu. Tohle je opět ukázka toho, že když budete pořád myslet na ten tvar, který tam v podstatě je, tak ten design bude držet pohromadě, bude se vám to mnohem líp konstruovat, i co se týče stínu a světla. Musíte pořád neustále myslet na to, že to je vlastně nějaká koule, která má jednu půlku zastíněnou a jednu půlku jako zasvětlenou. Pak existují jako klasické strategie, které jsou tady jako odjaktěživé, jako třeba a la prima, že si neskicujete nic a normálně jako jedete takhle od něčeho. Jsou lidi, tohle možná, jak jsem se bavil o tom, jak on najde toho elfa v té změti barev, tak tohle je možná trošku něco podobného, kdy ten člověk místo toho, aby měl tu konstruktivní jako přístup, tak zase tam je nějaký jako chaotický skrumáž barev, nebo spíš takový jako pattern tahu, a on z toho jako vytahuje ten subjekt, což je taky jako velice zajímavý přístup. Ale co jsem tak jako zjistil, i co se týče kolegů, tak to prostě není pro každýho. Někdo není schopný tímhle způsobem vůbec malovat. Někdo fakt potřebuje, a ono to je i docela naopak, někdo fakt potřebuje si jako on si potřebuje tu první část jako udělat naprosto dokonale, nějaký line art, nějakou kresbu, kterou pak vybarvuje, že si to jako vyřeší předem. Což je vlastně tohle, kde první fakt vznikne nějaká dohodně detailní konstrukce a na to potom se jede dál nějakýma jako barvama, věcma. No a jako kreativitě se meze nekladou. Jsou lidi, kteří si to první vyřeší právě černobíle, protože jak jsem ukazoval, ten černobílý obrázek je mnohem jednodušší na tu konstrukci než ten barevný, a pak se nějakým způsobem jako snaží tam tu barvu vlastně dostat nazpátek. Takhle můžou vypadat jako hodně expertní jako výsledky tady tímhle stylem. Jako je to prostě validní metoda. Pak jsou tady lidi, kteří přišli na to, že když už to jako dělají vlastně digitálně, tak by mohli trošku skopírovat od 3D grafikou ten jejich postup renderingu, kde se 3D grafici vyjedou ze svého úžasného 3D programu vlastně všechny ty elementy světelný i jiný bokem, a pak to všechno skládají vlastně dohromady v nějakým úplně jiným programu. Takže ti malíři si řekli, že to zkusíme stejně. Namalujeme si jako různý světelné informace odděleně. Tohle je třeba jenom ambientní světlo,
a pak třeba jenom namalujete třeba, jak vám posvítají uši a všechno se jako nějak oddělíte, pak to jako zkombinujete dohromady v nějaký úžasný výsledek. Samozřejmě 3D, tím jak se stalo víc přístupným, tak se do toho hodně dostalo. Teďka jsou studia, které se třeba už skoro vůbec nezabývají malbou, říkají si koncept artisti a oni ten koncept jako dělají pořád, ale víceméně tráví většinu času jenom v 3D programech. A ti lidi tam už jsou skoro jako v nějakým VFX studiu, že tam máte modeláře, který modelujou, máte tam lidi, kteří to dávají dohromady, lidi, kteří to renderujou a je to už pak taková jako fabrika. Bavil jsem se teďka nedávno s kamarádem, který v takovém studiu právě pracoval a říkal, že on jak je hodně jako malířsky založený, takže tam jako to velice jako těžce nes, protože se vlastně dostal do takového manufakturního režimu, že už to jako není vlastně žádná malba, ale už se to jako překlopilo, jak to 3D je jednoduchý, tak se to jako překlopilo na takovou tu výrobu studijní víc. Což je taky zajímavé, jak to jako postupuje dál. Teďka s tou umělou inteligencí to možná taky nějak se takhle projeví, myslím, studia se taky nějak jako ztransformujou. Mimochodem, tohle je další zajímavý postřeh, který vám řekne každý začátečník, že ty siluety jako musí být funkční a jako je docela vlastně překvapující, jak to funguje, když ty siluety začnete, tak se dokážete dostat do jako zajímavého výsledku, když tu siluetu máte dobře, fakt jako dobře vyřešenou, vám to jako hodně pomůže. Přitom to je něco, co jako víceméně je člověk schopný dát dohromady, jako myslím tu siluetu, i když nemá nějaké jako úžasné schopnosti nějaký jako renderingu a malby. Tak to je všechno, co se týče tady toho. A vy se tam máme nějaké otázky na Jakuba? Používáš umělou inteligenci a pokud ano, jak pro konce party? Já používám úplně všechno. Umělou inteligenci taky. Je to teďka velký téma. Testuju různé věci. Nebo tak jako zajímám se o to teďka hodně. A zajímá mě, jako co na to říkají jiní lidi, jak to používají jiní lidi, jestli to používají a podobně. Snažím se tomu trošku zorientovat. Myslím si, že to je nástroj jako každý jiný ve výsledku. A každý takový nový nástroj, stejně jak to byl Photoshop, pak to bylo 3D, pak to bylo já nevím co, že se budou používat fotky, tak prochází takovýma fázema. První fáze je, že všichni říkají, že to je podvod. To je fáze číslo 1. A já myslím, že ta umělá inteligence nejvíce rezonuje, jako než byly ty předtím. Když se lidi změnili ze 2D na 3D, v konceptu myslím teďka, v konceptu, tak jako ty finální klienti nebo ty uživatelé těch obrázků to nějak jako úplně neřešili. Pro ně to byl jako obrázek pěkný, tak to neřeší. Ale z nějakého důvodu, asi jako pochopitelného, ta umělá inteligence rezonuje jako všude. I ty lidi, co to konzumují, to na ně jako, to s nima rezonuje. Takže což je jako docela rozdíl, že ten dosah je jako větší než předtím. Ale ve finále si myslím, že to je jako nástroj zase. Zase se to zajede, to je ta další fáze, že se to zajede, lidi to budou používat, bude to standard a kdo to nepoužívá, tak jako přestane mít nějaký trošku uplatnění. Tak já mám dotaz. Mluvil tady vlastně o stínech a o světlách. A jak se to AIčko trefuje do tady těchhle pravidel? Jako vidíš tam ty nějaké jako niance, že to je prostě blbě, jako ty skladby a světla a stíny? Já si myslím, že se trefuje jako velice dobře. Z toho jsou právě všichni překvapení, jak až moc dobře se trefuje a vlastně to jako funguje. Jo? Že přesně, to, co, tak jsem to jako uvedl, že to je taková jako obskurní jako výlet do nějaký prehistorie, protože vlastně ty formální věci, AIčko mi hrozně dělat dobře jako ty formy a to světlo a tu atmosféru. To, co ještě neumí a nevím, jestli bude umět, asi jo, že to jako promyslí designérsky jako funkčně, což ty firmy jako herní to potřebují, ti filmaři taky potřebují, abyste udělali design, který je funkční, který prostě můžou pak vyrobit ti lidi, kteří vytvářejí ty kulisy nebo vytváří ty herní modely. To jako musí být, to musí fungovat, což to AIčko jako nedává a možná dlouho ještě dávat nebude. Nicméně ty formální věci, jako udělat pěkný obrázek, pěkný formy, to jako umí velice dobře.
Takže jako z toho jsem překvapený a jako ono to tam je. Já myslím, že to jako funguje. Já bych se chtěl zeptat, jak jsme teďka řešili to AIčko, tak jestli pro lidi, co teprve jako, že jsou na počátku tohoto světa, toho konceptu, jestli je nějaká budoucnost pro ně v tomto směru jakoby BFS a jestli ano, tak jak by jako, že byli v dnešní době začít, jestli je nějaké místo, kam mají svoje díla dávat, anebo jestli je nějaká vhodná cesta pro ně? No to je právě věc, na kterou je každý zvědavý, každého teďka zajímá, jako jakým směrem a ty studenty jako hlavně, protože jsou studenti, o kterých jsem slyšel, na základě tady té revoluce AI-kový, která se jako děje, tak jako ztratili veškerou motivaci a odcházejí z oboru a chtějí dělat programování třeba nebo něco úplně jiného, což jako je pochopitelné. Já když vidím, co to jako generuje, tak to je docela demotivující a ta jako inflace toho, těch nádherných obrázků je tak jako zdrcující, že ono už byla i předtím vlastně, jo? A teď je to ještě horší. Takže já jako doufám, vždycky jsem doufal v to a furt si to myslím, že díky ale tomu se vlastně to jako pročistí a ten průměrný generativní výstup z toho AIčka bude vlastně standard. Takže člověk se bude snažit o něco trošku jiného, bude muset mít zajímavý téma třeba. Bude muset být fakt jako originální stylově, a musí mít a s originálním tématem, tak aby se jako odlišil. Takže to jako může i prospět vlastně tomu oboru samotnému. Protože když budete umět hezky malovat, no tak to umí všichni prostě, jako to není nic zajímavého. Udělat nějaké jako pěkný obrázky generických robotů nebo něčeho. To vlastně bude takový standard, který umí každý na počkání. Což je vlastně super. To se mi jako líbí. Kdyby to dopadlo tím stylem, tak jsem spokojený. Takže já doporučuju zaměřit se fakt na ten unikátní jako výstup. Co nejvíc unikátní. Díky moc teda Jakube za tvůj perfektní talk. Tak vám taky děkuju. A přeju krásný večer.